sedle a budeme rovnat její sed tak, aby byl korektní ze všech pohledů. To znamená, že teď si jeskyně sedne doprava. Tak, zasekne se jakoby za pravou nohu do pevné hlavy. A posune trošinku kyčel dopředu, levou kyčel, malilinko dopředu, ne doleva, dopředu. Tak. Ještě víc celá doprava. A kyčel doleva. V tuhle chvíli sedí relativně dobře, takže vlastně šiv kalhot lícuje se švem dečky a s páteří koně. Páteř, kalhoty, střed, páteř koně. Ramena v tuhle chvíli jsou správně rovný, kouká jeskyně nahoru, zdá se mi, že máš trošku hlavu doprava. Tak, teď je rovně. Lokty jsou u těla, otěž je držená nad kolenem. Levá noha spočívá ve třmenu. A měla by se sem vejít dlaň. Takže tady vidíme, že je vlastně noha příliš krátkým třmenu, takže ještě o jednu dírku povolíme. V tuto chvíli už se sem dá strčit dlaň. Pravá noha je volná, pata prověšená, nikde nic nefixuje. A teď jsme se trošku zbortili, takže výborně. Přesně takhle by měla jeskyně ideálně sedět, připravená k jízdě.